vyrážíme do Zářebu na výjezd tady toho týmu, který je za vámi, Lev Praha. Jede v druhé sezóně do Zářebu. Jedeme krásným klubovým autobusem. Jakým jdeš směrem? Směr Zářeb. Výborně. Jsi ráda? Jsem. Na to, že jiní lidi než mě, já nejsem jsme u Zagreb. Je přibližně 8 hodin ráno. Jak vidíte, Záhřeb je město, které už žije. Všude už jsou otevřené kavárny, kebaby, lidi už sedí. Máme tady stadion hokejový. Vidíme klasické reklamy na pivo Užujsko, banka Zagrebačka. Tak nacházíme se přímo před hlavním vstupem do arény Záhřebu. Není to ta velká zagrebácká arena, ale menší, 600 kapacity. Chtěli jsme jenom říct, že spousta takových dokumentů nebo vůbec informací se často točí okolo statistik a kdo vyhrál a tak dále. Diváky, především třeba dámské publikum, by mohlo ocenit úplně jiné informace. A proto tady máme Nikitu, která nám je schopná říci, který hráč je hezký a který ne. Super, tak se na to pojďme podívat. Ty už tady máš nějakého favorita, jsem zaslechl. A tady ten v pravém dolním rohu. To vypadá na nějakého, abych řekl, Američana, ale nebudu. Samozřejmě před... Ano, podíváme se do sestavy, tak jaký hráč naopak třeba není vůbec sympatickým hráčem. Hele, a ta 14 se tam opakuje. Jestli se můžeš podívat, tak tady je ten hráč a tady je znovu. Tak to je velmi populární. Tak je to jeho bratr. To já si. Tak to jsou bratři Kopitarové. Tak. Jsou 55. 55? To bych taky řekl, že není. Není úplný sympaťák. Dobře. Ale vyhrajeme máme všichni. Dobře, tak děkujeme. Příborový pivo. Nazdar, nazdar. Tak Saša, co to piješ? Máš pivo? Pán. Pán. Takže si cítíš jako pán. Kde? Na Václaváku. U koně? Kdo to je za bojovníka? Co to je za bojovníka? Asi Jiří Spoděvrat. Nevěřte tomu. Těsně před zápasem? Jo! Kde jsme? Zářebu! Zagreb! Ajajaj! Igor je tady. Jasně,
nás určitě. Ještě nás určitě. Tak určitě. Tak určitě. Tak určitě.